A přistupujeme k bodu číslo 6, a to je návrh na navýšení odměn pro neuvolněné zastupitele. A s tímto bodem nás seznámí paní místostarostka. Takže 19.12.2016 bylo vydáno nařízení vlády číslo 414/2016 sbírky, kterým se mění nařízení vlády číslo 37/2003 o odměnách za výkon členů zastupitelstev ve znění posledních pozdějších předpisů, kde je umožněno zvýšit měsíční odměny, které jsou teda taxativně uvedeny v příloze toho nařízení vlády. Obecně se jedná o možnost navýšení odměn neuvolněným členům zastupitelstva obce o 4%. Takže Rada obce předkládá návrh zastupitelstvu obce Kostelec u Palešova v souladu s tímto nařízením vlády zvýšit odměny stávající neuvolněným členům o 4%. Tak, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Omlouvám se, já vím, že tam byl v těch materiálech odkaz na, na tu sbírku zákonů. Já jsem, protože jsem to měl poměrně hodně, tak jsem to jenom klikl a viděl jsem tam jenom jakoby opravy části věd. Nečetl jsem to úplně celý. Je to z nějakého konkrétního důvodu, že nám to nařizují, nebo? Ne, není to. Ne, v podstatě za dobu fungování tohoto zastupitelstva už vyšly tři taková nařízení vlády, které umožňovaly vždycky, to, ta částka zhruba činila ty 4%, možnost teda navýšení. Samozřejmě jako my jsme tuším jednou tady využili tu možnost a to nařízení, na základě toho nařízení, to bylo někdy volně, se vyšovali odměny členům a teď vlastně vyšlo další nařízení, které umožňuje teda... Mně šlo to třeba, jestli jsme se nedostali třeba už pod spodní hranici, takže musíme, jinak já bych to klidně nechal tak a ten rozdíl dal školce, ať se to podívejme, musí v komunitě nějak, jak to není stejně slyšený, tak je to. Já nevím, jestli jste to někdo studoval a studoval, víte, o co jde, jako jo. Takže vláda každoročně, až na ty zmrzené roky minulé, valorizuje platy lidí typu soudce, ústavní činitel, souvisí s tím předseda vlády, prezident, poslanci a zároveň v tom samém předpisu jsme my jako obecní samosprávy. Co se týče uvolněných zastupitelů, tak tam je ta věc taková, že tam je natvrdo řečená částka, co uvolněný zastupitel, což je v našem případě jenom pan Hlobil, musí dostat. Takže tam je to natvrdo napsáno, co ta částka musí být. U uvolněných zastupitelů je to na vůli zastupitelstva, je tam maximální hranice, do které můžeme jít, ale můžeme jít do hranice nižší nebo třeba i nulu. Všechno závisí na nás, jak se prostě rozhodneme na konkrétních obcích. Tak to je jenom na margo na vysvětlení, že my spíš, pokud se státu povede dobře, tak každý rok bude navyšovat platy poslancům a všech a pak to padne z takové debaty zase i na nás. To je na vysvětlení. Tak, ještě někdo chce se vyjádřit tady k tomuto bodu? Pokud ne, tak přičtěte návrh na usnesení. Návrh na zastupitelstvo obce Kostelec Solovečova schvaluje v souladu s paragrafem 72 a paragrafem 84 odstavec 2 písmene M zákona o obcích a v souladu s nařízením vlády číslo 37/2003 o odměnách za výkon funkce členů zastupitelstva ve znění pozdějších předpisů. Navýšení odměn pro neuvolněné zastupitele o 4% z platnosti od 1.3.2017 při souběhu funkcí u neuvolněného zastupitele, například předseda výboru nebo člen zastupitelstva obce. Náleží měsíční odměna až do výše součtu jednotlivých nároků. Kdo souhlasíte s takto? Já bych jenom upřesnil tu formulaci, protože
nemůžeme v tom usnesení mít napsáno, že navyšujeme o 4%. To si každý z nás bude počítat jinak. Mělo by tam být, že to je navýšení o 4% a detaily v té tabulce, co dala paní Tomečková. My musíme schválit konkrétní částku, ne procentuální nárůst. Jo, to, co se nám paní Tomečková dala tady na stůl, tak ona přepočítala, co ty 4% znamenají v konkrétní částce. Stejně tak jsme to měli loni, že jsme měli takovou tabulku, kterou my jsme schválili a bylo to součástí toho. Dobře, my musíme schválit konkrétní částku. Navýšení o 4% dle přílohy. Dle přílohy tabulky, nebo něco takového to napsal. Dle přílohy číslo 6. Dle přílohy číslo 6. Jo? Dobře. Tak. Takže kdo souhlasíte s tímto návrhem, to zvedněte ruku. Vy nezvedáte, jo? Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pro. Kdo je proti? Nikdo. A zdržel se? 1, 2, 3, 4. Ne, nesedí nám to. Nesedí. 1, 2, 3, 4 proti. Zdrželi jste. Jo, počít, tak ještě jednou. Takže muselo být 10. 10, takže 10. Píšu 10, jo? Nebo ještě jednou, kdo je pro, zvedněte ruku. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Dobře, děkuji. 10, 0, 4. Prosím vás, no, máte poznačený paní ředitelko 4, jako abych viděl potom skrz hlasování do zápisu.